Králíku, sedni. Sedni. Tak jo, hodnej. Dobrý den, přátelé. Je 13. srpna 2023. A prosím vás pěkně, dneska úplně jenom strašně na kraťoučko. Protože vlastně po vydání včerejšího videa, už vlastně tady z mojí zahrady, tak mě tam paní nějaká někde tuším z Polabí posílala hnedka večer fotečky, protože jak jsme se tady bavili o těch banánovníkách, že tady prostě v těch Orlických horách, že prostě ty banánovníky, že to je prostě špatný, tak mě poslala NCT Ventricosum aureli a banánovník měl asi kolem 3 metrů, jako jo, tak to já vím, že prostě je schopný ten banánovník za tu sezonu to prostě udělat, ale tady prostě hold v těch Orlických horách, to ty podmínky na to nejsou, jo, ale malinko jsem ho dneska ze spodu trošku přistřihnul, ty spodní listy, jo, takže jako i opticky jsem ho trošku zvíhnul, jo, jak tady vidíte, ale prostě nic velkého to samozřejmě není, jako jo. Prostě máme tady prostě zimu na ty banánovníky, jo. Ale jinak moc krát vám děkuju za fotku, jako jo. Díky moc a zdravím do Polabí. A teď prosím vás pěkně, ještě bych jenom chtěl úplně fakt, ale tohle jenom nakrátko, protože jak jsme se vlastně vrátili, tak jsem tam dostal docela hodně zpráv, že dokonce jste mě psali, že letíte do tohohle stejného hotelu, že už to máte i zaplacený ještě dřív, než jsem si to vlastně platil. Já jsem to prakticky platil úplně na poslední chvíli. A že máte odletit někdo z Pardubic. A že odlítáte 29. srpna. A že vám teďka přišel mail, že bude ještě mezi přistání v Ostravě. Jo, pak mě i nějaká paní psala v Brně. Jo. A jestli se proti tomuhle nějakým způsobem je možný bránit nebo není, no, tohle je v kompetenci cestovních kanceláří. A to prostě jako takhle to je, ale je to samozřejmě potom blbý, protože ten let samotný na tu džerbu trvá 3 hodiny a potom s takovýmhle mezipřistáním jako se dostanete někde na nějaký, já nevím, 4,5 hodiny, to už můžete letět do Hurgády nebo do Marsy, že jo? Jo. Takže na tom to je teda opravdu jako tohle to blbý, jako, jo? Ale tak to prostě je a je proto lepší lítat i v té sezóně, jako, protože tam potom tohle to jakoby nehrozí, to mezipřistání, jako jo. Ale hold, oni to letadlo potom chtějí doplnit, takže samozřejmě, že prostě to udělají takhle, jo, ale ten čas potom se vám tímto způsobem jako takhle všechno prostě jako protáhne, no. Tak jo, přátelé, nám tady začíná malinko kapat, což ani nejdřív teda vůbec ani nehlásili, ale teď nám tady začíná malinko poprchávat, tak já jsem chtěl jenom skutečně opravdu úplně na kratěvočku jen takovýhle malý videjko, jako jo. Tak jo, takže má kdo má ještě dovolenou, nebo koho vás čeká, takže přeju krásnou dovolenou, příjemný let, jestli letíte někde za palmami k moři a zdravím všechny palmiáře, zdravím všechny palmiářky, zdravím všechny milovníky exotických rostlin a přátelé, zatím ahoj, mějte se, čau a sázejte ty palmy, ale až příští rok, čau.